Pane předsedo, reforma společné zemědělské politiky měla učinit tuto politiku méně regulovanou a tržnější. Vzhledem k větší velikostní struktuře českých farem je ale režim nastavený ve zprávě nepřijatelný. Pro Českou republiku vyplývá, že by se stala od roku 2013 jednou ze zemí s největším podílem přesouvaných v rámci modulace z prvního do druhého pilíře. Téměř 40% přímých plateb by pak v ČR podléhalo degresivitě ve srovnání s Francií, u které je to 6,5%, či Rakouskem, kde jsou to pouhá 2,5%. České podniky by se pak podle stávajícího návrhu musely nesmyslně rozštěpit a vlastně tak snížit svoji efektivitu. Ani tento, ale ani kompromisní návrh není pro Českou republiku přijatelný, protože nás vystavuje diskriminaci, která povede k neoprávněnému umělému zásahu do konkurenceschopnosti českých zemědělců. Děkuji, pane předsedo.